A zdar zdi, já vás vítám u nové Let's Play z GTA San Andreas Multiplayer a jsem tu já Kill. Ano, jsem tu pouze já Kill a to znamená to, že budete muset strpět celý Let's Play pouze se mnou, protože Demonster je pryč a ještě u něho spraví balkóny, takže proto aj nebyly tak dlouho videa, tak jsem se rozhodl, ať nemusíte pořád čekat, takže natočím sám. Možná to bude taková menší nuda, možná se nějak pobavím sám se sebou. Nevím jak vy, ale já se cítím jaksi teďka divně, když natáčím sám, nemám si s kým vykládat. Ale budu to muset nějak přežít, nejsou zvyklý dělat sám moc let's play, takže dejme tomu. V dnešním díle vám chci ukázat jednu super věc, kterou mi dal fanoušek, mám to tady napsané, protože sám bych to si nezapamatoval. Je to Strayholz. Nevím, jestli to čtu dobře, nevím, jestli to čtu špatně, ale tady tento člověk mi dal úžasnou věc a to musíte vidět, to musíte vidět, někteří už asi ví, co to je, ale já tady tomuto fanouškovi děkuju, teda aspoň doufám, že mi to dal tady tento fanoušek a mně se dá, že ano, já v tom už mám business ve všem. Vím, že mi kdo si dal i peníze, tak tomu taky děkuju, to jsem si nenapsal nebo nezapamatoval. Já se dutá hlava, tak když tak, se mi ozve na Skypeu, to je v komentáři. Ale celkem jste si pochvalovali ten minulý večer z toho dílu, z toho srazu, bohužel ten stream teda jaksi nevyšel. A tak jsem si to udělal normálně let's play a celkem jako to ušlo na tu hrůzu, co jsem si myslel, že bude. Tak jsme se nějak tady v chatu vlevo nějak domluvili, takže naštěstí to jakž takž dopadlo dobře a většina z vás si to užila, co jste mi psali do komentů pod video. Jinak tohle už je 101. díl, už jako když si vezmete 101. díl, tak 100 dílů už je hodně a když si řeknete, jaká doba to byla a všechno tady tutok kolem dokola, tak byla to opravdu fuška. Nic, tak už tady budem, se mně zdá. Jo, tady už jsou v tomto, tak tady zatočím doprava a jsem tu, ne, já jsem to asi přijel. Jsem to dobře nebo ne? Tady vzadu, dobře, jsem to špatně, ale vlastně tady by měl být taky hotel, ale já tam mám totok. Já si potřebuju pronajmout nějaký pokoj a teďka už většina z vás ví, o co se asi jedná. Většině to dojde za chvilku, až jim to ukážu, ale nebojte se. Samozřejmě všechno bude. Ale sakra, to však jsem to už, nebo to bylo tady v tomto městě, asi jo tady. Jo, to bude ončo. A tady by to už mělo být. Je to tu? A je to tu, už je to tu nachystané. Krásně to tu stojí a jak si můžete všimnout, CZ Gamesplay YouTube, nemám tam chybu? Nemám, už jsem se lekl, jsem se blbě podíval. Takže tady tento fanoušek Strayholz mi dal auto. Opravdu jsem byl šťastný, protože mi to ulehčí práci, že si můžu auto kdykoliv spavnout, tady nemusím hledat, můžu si ho jakkoliv vytunit a furt mi zůstane. Já si teda tady pronajmu pokoj za 100 v pohodě, pronajmu apartman, máme si tak 2 hodiny. Co mám říct? Řekněte mi, co mám říct. Vidíte, proč mi to dělají? Proč? Jako já chci něco ukázat pro... Co je čas? No, paráda, 3 minuty. No, tak budete muset chvilku počkat. Nečekal jsem tady toto, že přijde za mnou nějaký... nevím, jak ho nazvat, ale přijde za mnou nějaký týpek a prostě mě zatkne. No jo, no to už tak bývá. Kolik jsem měl vlastně hvězdiček? 3, 4, 3. Nevím, co by jsem se potom podívat. No tak dobře, tak budete muset chvilku teda počkat. Já s tím asi nic moc teďka neudělám. Utíkat z vězení se mi jaksi nechce, protože to by bylo ještě potom horší, pokud by mě chytl zase nějaký hráč, policajt. No a teďka se nemám s kým vykládat, není tu Demonster. Právě teďka začíná taková ta větší nuda.
Jinak děkuju vám, že při Let's Play nebyly žádné potíže při tom stém dílu, při tom srazu nebyly žádné potíže, že by někdo mě zabíjel, jenom párkrát se tam stalo, no dobře, to se dá přežít, ale že by nějaký hater prostě mě tam sprostě nadával, to se nestalo, za co jsem velice rád. A psali jste mi, jestli mám, nebo že mám udělat ještě další sraz, prý to bylo fakt perfektní. Uvidíme, jak to budeme stíhat, jak to bude všechno. Chtěl bych to udělat při 5000 odběratelech, ale to ještě máme naplánovaný nebezpečný experiment. Takže to asi padá. A možná budeme mít 1 milion zhlédnutí na kanále, tak možná bychom nějaký bonus mohli udělat. Kdo ukradne dodávku, nesmí zamknout. Nějaká akce, že by. Tak ještě počkejte, prosím vás, 50 sekund a už můžu vám ukázat, jak se všechno dělá. Nebo jak se všechno dělá. Myslím to v tom smyslu, že vám ukážu, co s tím autem můžete dělat, kde ho můžete tunit, jak to máte potom uložit a další takové věci. Abyste něco viděli, taky jsem se to sám dozvěděl od druhých. Jsem už to jaksi pozapomínal, nevěděl. Už se to změnilo kolikrát, takže furt změny jsou furt všude budou. Tak 20 sekund, už to bude. Jinak ještě teďka jsem si vzpomněl, že jsem vám chtěl říct, chtěl jsem udělat kalendář takový, kdy budu natáčet do prázdniny, jak vydá do pytle. 6, ne, on je za mnou, že? To je ten, kdo to byl? Nebyl to ten, jak se mu říká, jo, super. Ty brďo, ne, já jsem kousek od tohoto. Tak to je paráda, to mě aspoň něco potěšilo. Tady jenom dojedu kousek a jsou svého apartmánu, nebo nejsou ještě jsem si ho nepronajmul, bohužel. Ale aspoň, že je to kousek. Jinak, vrátím se k tomu kalendáři, chtěl jsem pro vás udělat kalendář, kdy budu natáčet a kdy ne. Tak vám to řeknu aspoň ústně. Tento týden, co je teďka, se musím podívat, 24.6. je dneska. Tak dneska máte toto video, pak už celý týden do konce týdne nebudou. A pak 3. odjíždím do Chorvatska, kde si beru sice noťaz, ale internet tam stojí strašné peníze, takže paráda. Takže internet tam asi nebudu mít, tak to bude ještě takové složité. Jedu tam se mně zdá, že o 3., takže ještě nějak druhého bych chtěl udělat video, nějaké delší a doufám, že bude i doma demonstr, aby něco jsme natočili. Tak, pronajmout tady dvě, tak 198, dobře. Zbývá, co to tam bylo napsané, zbývá, 2 hodiny stačí. Tak, a teďka, když dáte lomeno garáž, tak tady se vám zobrazí všechny vaše volné sloty, kde si můžete nakoupit auta. Já tu mám slot 1, tady je, kde je umístěné auto, to je hlas Pai Sadas. Zajímavé, Pai Sadas. Tady vám to ukáže, kolik tam mám benzínu. Když to rozkliknete, tak můžete respawnout auto. Jsem si lehl, kam to zmizelo. Už se respawlo. Tak, další tu máme přeparkovat vozidlo, uložit tuning, schovat do garáže vozidlo, nacházet se v Las Pasadas Paradise, nebo jaksi tak. Zamknout celé vozidlo, přenastavit heslo, odparkovat vozidlo, zaparkovat vozidlo. Takže to jsou všechny tady tyto příkazy, které můžete plnit, když dáte lomeno garáž. Ale musíte být blízko svého apartmánu, nebo hotelu, nebo domu, nebo co zrovna vlastníte. Teď vám jdu ukázat nějaké tuningy, jak jsem si tam třeba dal ten levý nápis, anebo a nebo neony, které jo, teďka jdou vidět, ale pěkně svítí večer. Teďka kolik je? 7 hodin, no nevím, jak se to tu střídá. Jo, mně se dá, že jo, za chvíli bude tma, tak možná to pěkně bude svítit. Tak teďka nevím, kde jsem skončil, co jsem načnul, jo, asi ten tuning. No ale jo, už mi svítí neony, jak si můžete podívat, mám červené, protože dal jsem si tam jakoukoliv barvu a každá barva mi přesvícovala ten nápis. Toto vypadá, že to moc nepřesvícuje, takže aspoň, že tak. Tak, teďka jsme tunírně, dáme lomeno tuning a
Teďka můžete si to upravit vozidlo za 500, přebarvit vozidlo, změnit SPZ-ku, text na auto. To když rozkliknete, tak můžete napsat text, změnit písmo. To mě celkem překvapilo, to změnit písmo, že tam třeba napíšete Arial Black a vám se to prostě přemění na ten typ písma přesně na Arial Black. Takže to je úplně luxusní, že tam započetli do toho i tady tyto všechny věci. A samozřejmě změnit velikost. Funguje to jak v normálním Wordu nebo poznámkovém bloku, že s čím vyšší číslo, tím větší text. Já jsem si to nastavil tak, aby mě to moc nepřečuhovalo a vypadá to dobře. Doufám, že mě to admini neuznají za reklamu, že si dělám reklamu na svůj kanál, ale já si myslím, že mě aspoň tak to poznáte lepší. Dále ještě, co tu máme? Neony, jo, to už máme přelakování, odebrat tuning, vybrat tuning. Takže když dáme ten vybrat tuning, tak se vám otevře tady tato kravina. Zde si můžete zvolit tuning pro vaše auto vlastně. Moc tuningu tu nemám na tu Alfu, je to Alfa, se mně zdá, je to Alfa. Na toto auto není moc tuningu a když se podíváte ještě na můj SPZ Kilátor, tak taky se mi to tam tak natěsno vlezlo. No nic, já to jdu trošku profrčet, podíváme se a já už jsem přestal jak si dělat ty mise, ale chtěl bych sem si dát konečně svůj skin toho policajta, co jsem mýval, protože přece jenom to je můj nejoblíbenější skin zatím. Není to tím, že bych měl zrovna v lásce policajty, jak už víte, asi nemám. Tak se mě prostě tady tento skin zalíbil i v realitě ho mám jakž takž rád, i když jenom ten oblek, ale ne ta profese, co vykonávají, takže tak. Auto teda už mám, teda fakt děkuju, potěšilo mě to. Těší mě, když mě pošlete nějaké peníze a takové, jako nepotřebuju je samozřejmě, ale prostě když mě někdo pošle, tak co mám říct, no, tak prostě poděkuju slušně, než abych si je nechal a pak dělal kraviny, takže. Takže vám děkuju. Nemusíte mě samozřejmě posílat peníze, že jsem chudák nebo něco takového, nebo nevím, jak to vysvětlit v tomto smyslu. Samozřejmě jsem rád, ale nemusíte. Jinak to auto mě fakt potěšilo. To byl pěkný dárek od fanouška. No nic, mě už nic nenapadá, co bych mohl v tomto díle dělat. Jinak auto jsem vám ukázal teďka. Mě ho pěkně zničil, děkuji. No, můj nápis, paráda. Se bude zaklápět, otvírat, zavírat. No, to je paráda. Jsem si všiml, že mě píšete ve videu různé věci, jestli s vámi nechci natočit a takové tyto věci. Samozřejmě vždycky odpovím, takže klidně mě pište tady vlevo v chatu. Někdy si toho nevšimnu, někdy jo, tak odepíšu slušně a někdy ne, někdy jim napíšu, že by nemohli to a takové tyto věci projet se, zeptám se jich na různé věci, jak se dělá to, oni mě poradí, takže jsem rád, že i ke mně máte takový lepší sklon, že mi kdykoliv poradíte, dokonce mě poradíte lepší než nějací admini, což je opravdu od vás pěkné. Takže ještě já se vrátím k té dovolené, na kterou pojedu toho 3. Měli bychom ještě do té doby vydat dvě, tři videa. No a jsme tam se mně zdá do 13., takže po tu dobu potom nebudou videa, bohužel. Budem to muset potom ještě v tom červenci jaksi dokoučovat, že budeme muset trošku potom při konci toho července více natáčet. Aby jsme to jaksi dohnali, ten začátek měsíce bude takový slabý s těma videama a přes ty prázdniny by jsem chtěl natočit co nejvíce videí, aby jsem měl něco přetočeného. No ještě uvidíme, budeme dělat na tom nebezpečném experimentu, říkám, a to bude opravdu fuška. Takže ještě samozřejmě vás budu dál informovat, co se bude dít a už jsem to přetočil. Takže já si myslím, že z tohoto dílu by to bylo všechno, ať už se nenudíte, protože já už asi nic lepšího nevymyslím, než tady budu jezdit za autem dokola a třeba plnit mise. Bohužel demonstrator tu není ani nikdo, kdo by se mnou natočil, třeba Grizzly nebo tak, chtěl bych s ním udělat ještě nějaké video.
protože on už moc nehraje na superpařbě, takže zeptat se ho, co se děje a takové věci. Nic, takže já vám děkuji za zhlédnutí tohohle videa, doufám, že se vám aspoň trošku líbilo takové kratší video, takové menší, informativní a... Ty ono, už máš 4 hodinky. Je to 4 hodina, no, to jsem nečekal, že to tak pěkně prodloužím. Takže vám děkuji za zhlédnutí, doufám, že příští let už bude s Demonstrem a podívejte se na naše novější, starší videa. Ještě, ty jo, já doufám, že mě teďka slyšíte, protože jsem vydal před 2 dnama Mafiu 2, Joe Dobrodružství a bohužel mi program nenahrával zvuk mikrofonu. Já doufám, že jsem si dal na to teďka pozor. Mám zaplý mikrofon mám, takže doufám, že je všechno v pohodě, ať potom nemusím tohle video mazat. Už se mě nechtělo natáčet znovu. Takže aspoň, že se mě to nestalo při GTAčku, taková ta mafia, tam to moc lidí nesledují, ale přece jenom mě to celkem naštvalo. Víc než vás mě to naštvalo, to věřte mi. Takže to je všechno, navštivte ještě naše webové stránky, dejte like nebo i odběr a mějte se zdarec, uvidíme se teda při dalším let's play a už doufám s Demonstrem.